Hasiči z Frenštátu pod Radhoštěm dostali od Moravskoslezského kraje novou techniku. Pro zásahy ve výškách jim teď bude sloužit plošina a využívat budou i pojízdnou chemickou laboratoř. Symbolický klíč od vysokozdvižné plošiny předal starostce města Zdence Leštišinové náměstek krajského hejtmana Josef Babka. Pane náměstku, vám mnohokrát děkuji jménem všech obyvatel města, samozřejmě především jménem i jednotky, která s touto plošinou bude pracovat. Kromě nového technického vybavení posílá kraj do Frenštátu i peníze na opravu sídla hasičů. Je to plnění slibu Moravskoslezského kraje po výbuchu domu, které tady bylo před více než jedním rokem, a kdy jsme slíbili hasičům, že jim pomůžeme dovybavit technikou a jednak i, že jim vylepšíme hasičárnu. Na obě dvě akce jsme uvolnili finanční prostředky a já věřím, že i těch 3,5 milionů korun, které teď bude uvolněno na hasičskou zbrojnici, že bude dobře využít. Plošina s dosahem 27 metrů nahradí dosluhující automobilový žebřík, který byl dosud ve městě využíván. Hasiči použijí novou výbavu při řadě událostí. Veškeré požáry výškových budov dá se samozřejmě použít i na požáry nižších budov při různých technických pomocí, kde je potřeba výšková technika. Sloužit bude také nová pojízdná laboratoř. Používá se v situacích, kdy dochází k únikům nebezpečných chemických látkám, dochází k živelným pohromám, kde musíme zasahovat. Vybavení moderní technikou má ve Frenštátě přispět ke zkvalitnění práce složek integrovaného záchranného systému.